Nečuč jako tele, čili jsme jsou tý holčičí brněnský kapele. Sereme na copyrighty, klidně si zavolej cajty, pak to bude aspoň hustý, palcový titulky hustý, to bude fakt politický, přidejte se šicky. Tohle je hip-hop politicky a my nejsme žádný nicky, ani filcky, my jsme pátá kolona, poklona. Hej ksichti, čujte o té výstave, že kvůli něj máme maslo na hlave. Byla to výstava politická a totálně chaotická, brutálně bez kontextu, pičně málo bylo textu, ale na to serem. Něco vám to zaskočím a za výsledek neručím, protože o politice a taky o muzice hovno vím. Tak to aspoň zkusím. No prosím. Ta výstava se Checkpoint jmenovala a politikou se zabejvala. Že prej na ulicích bejt měla, no to už teď neva. Ty kurátorky blbé jsou na ten průser hrdé, to je ale kruté. Urobili chaos a nabili si kokos. Na vedení si sedia a o politike velkou piču vedia. Nejsme salonní aktivisti ani fašisti, to máš jistý. Nechceme konsenzus, to je hnus, to nás sere, o tom píše Ranciere i Mrvére a ten to musí vědět, šel by za to i sedět. Jak o tom píše Václav Magit, dal by se proto i zabít. Hýčkame piatou kolonu a kompromis nám nesmie do domu. Máme rádi gua, ty jsou lepší ako slnár. Máme rádi podebal, čo s politikou vyjebal. Máme rádi rafany, čo sa v NG vysrali. Nemáme rádi byrokraty a kožený kabáty. Nemáme rádi kapitalistickou logiku a umělce, co jsou v balíku. Nemáme rádi komerční shit, to nám musíš věřit. Z politiky estetizace chce se nám vždycky zvracet. Tohle je hip-hop politicky a my nejsme žádný nicky, ani filcky. My jsme pátá kolona, poklona. Umelec je v roli Bonoboxa, čo Putinovi prdel líže a o tom píše Slavoj Žížek. Konformné umění je v rece sraček a o tom píše Jirka Ptáček. Umelec kúše množstvo trikov a provokuje kritikou, politikou, proti sebe kontroverzie a aj rôzne perverzie. Aby si ho niekto všimol a o tom píše Michal Šiml. Česká umělecká scéna, to je malá aréna. Nejsme vůbec naivní, dokážeme být naivní. Nejsme žádná avantgarda politikum, to je sranda. Ve frontě na granty stojíme a trika si honíme. Jak jsme těsně nezávislí, každej si jen lové syslí. Když dá magistrát peníze, tak se každej oblízne. Tohle je hip-hop politicky a my nejsme žádný nicky, ani filcky. My jsme pátá kolona, loučíme se, poklona. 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 A kurva, tak poklona. A tak jo, tak poklona. A jo.